Nazdár. Dneska si dám takovou oddychovku. Jsem zrovna před barákem, vylez jsem ven akorát. A půjdu se podívat tady, co to je hráčský doupě. Bude nějaký kasino asi. A pak si budu, nebo aspoň mám to v plánu, zvyšovat si tu úroveň z těch laskavostí. Takže udělám nějaký závody, jestli teda nějaký dojedu. Ty dva, co jsem dojel úplně lehce, to byla asi náhoda. A potřeboval bych asi, nebo ne asi, potřeboval bych rychlejší auta v různých těch skupinách, jenže bych je musel draze nakupovat. A to se mi moc nechce. Takže uvidím, jak to dopadne všechno. A já bych se mohl tamhle někde pomodlit, až pojedu zpátky nebo někde jinde, protože mám dojem, že mi chybí jedno modlení. Ne, to mám asi blbý pocit. No nic, nevadí. Tak já jedu teda zjistit, kde se tady dá ukrást nějaká loď. Doufám, že to půjde. Tady budu zase z pěšky. No, takhle blbě můžu zastavit jenom já. Ano, přesně na všechny místa, kam nechci, tam se dostanu. Za co? Složitějším a delším způsobem už to udělat nešlo. No, konečně jsem tady. Takže, tady je nějaká loď. Tam bych mohl doplavat ukrátcí, jestli to jde. Hele, Modýrna. No, tady zase to beru nějak zbytečně voklikou, že jo, protože... A sakra. To jsem nechtěl. Vyšplhám tady nahoru, doufám, že jo. A tady. Dobrý. Tak, tady se pomodlím. O, tady se dá skočit do vody. To bych mohl udělat rekord v tom skoku. No, moc vysoký to nebude, ale kdybych měl hodně rychlý auto, no tady se tak stejně nerozjedu, no, že na prd. No jo, chybí mi jedna. Teď mi chybí jedna. Tak. Tam jsou skutky, to určitě půjde. A teď, když chci, aby tam skočil, tak tam neskočí. Musí přes něco. Tamhle bych řekl, že se bude dát vyšplhat po těch skutkách a vystartovat s tou lodí. Můžu se kouknout vzadu? Nemůžu. No jo. Takže já si můžu dát cíl semhle. Jo. Jsem se o tom nedal. Dal? No, neukazuje. Likvidace lůzy. Zlikviduju lůzu. Ježiši, to je pomalý. Jinak ještě jsem zvýšil kvalitu grafiky, teda kvalitu videa. Ještě o 5 bodů. Nejhorší kvalita je, když to dám na hodnotu 30. Minule jsem to měl 25. Teďka to mám 20, takže to budou obrovský soubory. Minule těch 45 minut zabíralo asi 6 giga. Tak teď to bude určitě přes 10. Ale co, tak uvidím. No. Jako kvalita už byla lepší, ale zase, když jsem se rozjel, tak v tom pohybu podle mě ten YouTube to hrozně kazí. A hlavně tohle je ve Full HD video. A když já si to potom pustím na notebooku, kde nemám Full HD, tam mám menší rozlišení, jenom HD, tak je to ještě hnusnější, protože ta menší kvalita, jak je přepočítaná YouTubem, tak to je úplně hrůza. Takže i když si to na tom HD monitoru pustím jako Full HD, tak je to furt lepší. Tady předpokládám, že budou chtít zmasit. Mají tady nějakou rychlejší loď, tu si asi příště ukradnu, až půjdu zpátky. Já jsem měl asi vystoupit tamhle na sucho, a ne, tady do vody, ježiši. To dělá on sám, se jenom pustím kormidla a on skočí do vody. Nebezpečí, jo. Očkat. Tady to už si vzpomínám, tady to není nebezpečný, ale to je ta laskavost. Laskavost je nebezpečná. Nabídnout pomoc. Co je za problém? Sem přitáhnou policajti, jo. Na moře. Jsi normální.
Vyženíte hráče. Co tady děláte? Vypadněte. Zkusil jsem to, nejde to. Ježiši, co je? Víc jsem jim nic neudělal. Tak, dobře, chtěli jste to. Ne. Já vás pošlu do vody. Já vím, že teď to nepůjde, teď mu dám razítko, tak. Taky nepůjde, tak. Musíš být načatej, aby si šel. Ještě nejsi. Tak, ty jsi taky čerstvej. Tak. Já vás asi odčerstvím. Mám takový dojem. Mazej, už bys mohl jít. Furt ne, jo. Tak ale teď. Hop. Já ho prostě přesto nedostanu. Mě kvůli tomu zabije, protože teď zkouším blbosti, tak konečně. Celou dobu jsem se snažil hodit přes palubu a nakonec se mi to povedlo, ale málem jsem kvůli tomu chcípnul. To už dělat nebudu. Je bomby. Já nemám pistoli. No tak, to jsem vyřídil laskavost. Hele, tady je modlení. Co je tohle? No to je to modlení. Asi. A kde sakra je? No to je kufr. Kufry se mi tady neukazujou, jo. Ukazujou? Neukazujou. Já bych mohl dostat hodně, ne? Když je to takhle schovaný daleko. By to pomalu mělo být. Jestli dostanu jenom 5 litrů. Tak co to je za hráčský doupě? Společenský kaloty jsem našel. Takže. Ta soška bude asi vevnitř, ale já teda... Soška. To modlení. Cože? Já jsem nechtěl pustit. Parchanti. Tak já jdu dovnitř, no. Hola, tady je lidí. A, soška, přece jenom. Nalezená sběratelská soška. Hraju Mahjong. Rád pokr. Mahjong, jo, to neznám. A Mahjong neumím. Nemáte tady nějakou normální hru? Ne. No ten záchod je tam pěkný teda. Tak já to teda zkusím, no, když nic jiného se tady dělat nedá, evidentně. Aktuální sázka 5 kilo. Můžu vsadit víc? 5 000? To bude nějaký pokr, něco takovýho. Tak já dám 5 litrů. To, co jsem tady našel, to tam sadím. Třeba bude mít štěstí. A sakra. Říkali pokr, tak to bude mít asi pokrový pravidla, jenom místo karet. To bude takhle vypadat. Takže, bankéř má postupku. 2, 3, 4, 5, 6. To jsem počítal. To je pěkný, jo. Takže vyhrál. S tiskem Q si zobrazíte výhry, jo, cože. Aha. Nemám šanci ho přebít. Tak. Já mám dva páry. Dva páry. No a jak se tady s tím zachází? 3, 3, 6, 6, takže já nechci tohleto. Vyřadím dvojku. Vytáhnout si kostku.
vytáhnu si kostku. Tři. Tři, tři, pět, šest, šest, no. To mi moc nepomůže, on samozřejmě nic nedělá, že jo? Takže já zase vyhodím pětku. Stejně mi to nepomůže, ale tak aspoň to zkusím, no. Dělá jako, že něco dělá, přitom nic nedělá. No a já jsem skončil. No. Ale ne, tak já chci ještě jednou, když už jsem tady. Hrát znova, ale vsadím teda 5 kilo jenom. Tak co? Jeden pár, jeden pár. Mhm. 1, 2, 2, 4, 6. Já vyřadím tady ty. Uvidíme, co to udělá. Nic to neudělalo. On má trojici. 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5 mám. Či bych to zkusil na postupku, no to bych teda chtěl vidět, to se mi nemůže povíct nikdy. Dvojice a trojice, o to jsem se původně snažil. Ještě jednou do třetice to zkusím. Co je? Já jsem odešel. Říkám, že ještě jednou. Co bych to z něj radši vymlátil, ty prachy. Tak, co pak tady mám? 1, 2, 3, 4, 6. Má pár. Zase to zkoušet na postupku. 1, 2, 3, 4 a... budu čekat, že mi přijde pětka. No. To je teda malá šance. Přišla mi čtyřka. Ne, přišla mi dvojka. Dvojku nechci. Co on má? Dva páry, no. Já mám postupku. Já to dal? No, vydal jsem litr. Tak. Opravdu zrušit, ano. Co, kdybych mu dal přes držku, to nejde. No, to je jako všechno. Tamhle je nějaká ikonka, to asi znamená celá tato oblast, tohleto. A jo, tady zase ty bomby. Že jsou takhle přímo pod tou věží, neměl bych to odpálit. To je něco, ne, to bylo taky věž, no. No takže to je tohle, no. Nic moc teda. Ježkovej zrak, já tam nemůžu nastoupit jako člověk. No, takže tohle by bylo. Tuhle laskovost jsem vyřešil. Teď bych mohl vyřešit. A tohle je úplně na druhé straně, že jo? No to se můžu vykašlat. Já půjdu dát tady nějaký závod. Nekonvenční pravobok. Takže sem zamířím. To mi vůbec nepomůže, když tady vlastně... Tady musím svištět po moři. Ale vidím to díky tomu, že jsem si to označil, to vidím i na minimapě, takže zhruba vím, kam mám jet. Umí to troubit. Lodě umějí troubit. To je asi normální. Ještě daleko to nebude tady, že ne? Samozřejmě, že ne, to je až za rohem. Policejní loď? Ale mese, policajti na vodě. Tak, tady přistanu. Tam je nějaký zloduch na tom kruháči. Au, co je? Neobjevila se tam ta loď. Já jsem teďka nekoukal. Asi tady vystoupím. Ale schválně, jestli tentokrát vystoupím tak, jako normálně lidi vystupujou. Zaparkuju. No, neřekl bych, že takhle normálně lidi vystupují, ale furt je to lepší, než skočit do vody. Já se tady umeju.
Já jsem to ucpal. To je vymakaná hra. Já si tady takhle udělám pózu. A to bude taková speciální. A schválně si to YouTube vybere do náhledu. Protože já ty náhledy nevyrábím, asi vždycky vyberu z těch, co on tam vybere. Tak schválně, jestli vybere tohle. A občas docela se mu to daří vybírat nějaký zvláštní scény. Občas. Že to není tak, že by tam vybral tři úplný nesmysly. Na 200 metrů, tam musím najít silnici někde hlavně. Bych mohl jít asi rovně a asi budu muset, já to tady přeskočím a pak se mi to vymstí, tak ať se mi to vymstí. Takže já to tady přeskočím. A tady se mi to vymstí, že to budu muset stejně obejít zpátky, že mám pravdu. Ano, přesně tak. Já už to vím dopředu, no. Jak bych tam rovnou byl. Modlírna. Tak se rovnou pomodlím. Zvýším si zdraví. Kouknu zase, o jaký milimetr mi to přibyde. Takže modrá čára se zvýší o... kousíček. 10%. Tak, já můžu... konečně na ten závod. Já půjdu na tady ten, co je blíž. Sice to mám ukázaný tamhle na ten druhý, ale ten je asi tak o 2 metry dál, takže... no, je to dokonce skoro i blíž, takže tam jdu. Doufám, že to nebudou motorky. Vypadá, že ne. Kažte, jak tady máte nabušený auta. Kaž. Jo, to je s tím velkým oknem, tak na ty bych měl mít snad. Nebo budu mít minimálně to samý, že jo. Hele, oni mi dovolej klidně tohle tu ono, jo. To je třída A s tím velkým. Teď tam ale nebudou s tímhle velkým zrcadlem na zádech. No nejsou, samozřejmě, oni kecali. Tam mají zaparkovaný něco úplně jiného. Než s čím se potom závodí. A jo, tady vidím, že na to výkon mám. A nesmím soutěžit tady se sloupem. Sloup vždycky vyhrává. Ale chodník ten je ještě horší. Já nemůžu vystoupit, já nemůžu nic. Chodník mě tady přepral prostě. No, nemůžu. Tak co já mám dělat? Po milimetru se sunu. Možná se někam dosunu. Sunu, co když zatočím, tak se taky sunu. Jo, můj bože, to už tam dojedou. Co to je? Co to má znamenat? To je jako obyčejný auto, co tady jen tak jede. Jo. A proč teda nejede? Už tam ani nemůžu podívat, no konečně. On zabloudil, on chce jít sem a nemůže. Já jdu úplně mimo závod, aby mě to přerušilo konečně. No, já vím, že jdu blbě. No, sláva, dostal jsem se z toho. Restartovat závod, tak. Tak, teď nesmím bojovat se sloupem. No. Nech mě. Padněte. Trošku přes ručku mírně. Dobře. Ani se sloupem, ani se stromem. Já když si to pořádně nevydefinuju, pak dělám takovýhle věc. Hele, skukánek. Tam skočím na hlavu. To bylo dobrý. Počítalo se mi to do rekordu. Mohl jsem ještě dát turbo, abych skočil víc, to mě nenapadlo. To byl tak vyjevený, že jsem nic nedělal. Oh, tak teď jsem to střihnul, dobře, tohle už nestřihnul. Oni nejezdí přes ručku, oni jezdí prostě na brzdu. Hele, já jsem v polovině teprve. Takový dlouhý závod.
A jde jim to líp, tak já to zkusím, ale přes ručku je to lepší. Teď jsem jenom ubral. To není závodník, kuřecí auto tohle není, vypadalo tak. 70%, doufám, že tady, jo, bude tady nějaká zrada. To ještě není ona, ale vidím, že ta cesta vede úplně zpátky. Teď budou dvě velké zatáčky doleva a to není dobrý. Teda zkusím zabrzdit normálně. A tohle, OK, slope, jeď, jeď. Přes ručku je to lepší. To mám radši. Sice to skoro úplně zastaví, ale... A teď už by to mělo být v pohodě. No, dobrý. Tohle bylo kuřecí auto. Bez kuřat. Všichni ty kuřata nemají. Ha! Hned nový level. Tak, útoky se nedají přerušit. Úroveň 7. Tak, čím vyšší úroveň, tím víc si můžu koupit věcí, oblečení. Támhle jsou dvě věci a tady je jedna věc. Všechno si vemu. Modlení. Mázej do kostela. Takový malý kostel, no. Tak, ještě 4 další. Ještě bude chvíli trvat. Dělej, to je jenom dobrý, zapal, zahoď. A... Nemusíš to dělat takhle poctivě. Takže teďka to stříhnu tamhle, jak jsem viděl ty dvě, to jedna je kamera, to se mi teda moc nezamlouvá, protože to moc nepotřebuju. Kamera. Kam pak to vede? Já to jenom tak pro srandu králíkům asi hacknu. Co to je? Tady bude asi nějaká mise. Ale to, kam to vede? Sem to vede. Tak, protože když to chci udělat správně, tak musím zmasit tady ty lidi, co tady teď nejsou. Oni se tady objeví, až to půjde. Možná tady jsou, možná jenom nevidím. 3, 4. Ne, 3, 2. A tady bude 4. A tady bude 5. Tady bude 6. Tady bude 7. Uf! Ještě tam mohla být 9. No, to se mi podařilo, ale ten stín, podařilo hacknout, ale k ničemu, že jo, ještě potřebuju to modlení tady, to bylo nahoře. Musím zpátky, pomodlím se, nastoupím do auta, dám si další závody. Když mi dají na výběr to auto třídy A, tak to je celkem v klidu. A jak mi dají něco jiného, tak tam mám ty plečky a to je horší. Tam mohu dojet tím autem, teď se zase budu muset vracet. Tak ještě 3. No a teďka já teda jedu na ten další závod, což nevím, kde je, protože nevím, kde jsem skončil. Tady. Pravobok. Ale hlídkujou. A to je sanitka asi, jo? Tam někoho trochu přizajel. A tohle vypadá jako, že... Jo, oni ho tam oživovali. Oni ho tam oživovali a já jsem jim ho přijal znova. Zmařená práce. Co tady ty kuřecí auta stojí v prostředku? Co to má znamenat? A teďka nevím kudy... Tudy. Dobrý. 350 metrů, to je hned. Skoro tam, kde jsem byl. Vlastně jo, tam, kde jsem byl, ještě trošku dál. Ježíš, motorky. Jsem ještě nejel závod s motorkama. A nedopadne to dobře, protože si vemu tady tu šílenost. To už vím, že nedopadne dobře. Aj. Trošku si upravím kameru. A oni koukám to taky moc neumějí. Ježišmarja. A mý motorka používá taky turbo. Musím taky vyzkoušet. Ale prozatím
by stačilo se naučit jet rovně. Ne, turbo neumí používat. Pane bože, co se to stalo? Opustil jsem tráň, když jsem vylít na měsíc. A třeba jsem si tím vyskočil velký rekord. Enter opakovat. To mi asi ale nezapočítalo. Možná tady v těch závodech se to nepočítá, ty rekordy. Tak znova. Vy se tady vysekejte, tak. Poslouchaj, tak je to dobrý. Ne, ne, do sloupu, ne! Ať se mohl nasednout ještě pokračovat, ne. Já věděl, že to bude horší. Nemám rád, když mám pravdu. Tak, vy dva nabourejte. No, skočil do vody, to je vůl. Ale, mě poslouchají. Asi se nemohli dohodnout, který dva jsem myslel, tak se tam rozmátili všichni. Jsem první. Takže teď největším nepřítelem je trať. Tak bude ten skok. Ježíši Maria, tam něco je. Dobrý, ukočíroval jsem to. Proč tam je to zábradlí v prostředku do prčic? Jeď. Ještě, že je tady zatáčka hned zatím, takže oni to asi taky nehnali. Ale na minimapě jsou zobrazený jako auta. Taková nedokonalost, hned bych té hře sundal aspoň 3 body. Aby motorky, funky motorek. To jsou nějaký velký značky, zatáčky. Tam hodně, takže jsem radši trošku přibrzdil. A tady koukám, stačí docela ubrat plyn, nemusím ani zuřivě brzdit. Už je to v pohodě. No stejně se mi zdá, že ten zvuk neodpovídá té rychlosti, že to řve hen a jede to furt stejně rychle skoro. No, se mi zdá, že je tam nekonečno rychlostí. No je to. No to nebylo zase tak strašný úplně. Pěkná reputace, tak se mi to líbí. Tak. No a další závody máme kde? Tady. Co pak to tu je? Pošťák. Aha, to je něco s... A to není odsaď, to je odsaď tam nebo odsaď sem. Tak. A když teď už jsem mistr v jízdě na motorce, tak tam dojedu na motorce. 5 sekund tam tam sedím a už jsem mistr. No, pořád lepší než Jackie, který to neuměl ani nastartovat. Můžu vytáhnout mobil, když jsem tady takhle. No to můžu, hezky, můžu telefonovat za jízdy i na motorce. Chtěl jsem se podívat do kontaktů, sluha s vozidlem tam je, jo. Taky někdy využiju, až budu někde v pustině a budu potřebovat auto. Ježiši. No to zase mě to začalo bavit, že se tak vyhnu všemu a už je konec. Co to je za růžový autíčko pro boha? Na sakra. Tohle asi nebude moc výkonný oproti tomu, co budou mít oni. Nákupní tašky, to si dělají srandu. Závod nákupních tašek. Ještě by bylo nejhorší, kdybych to nevyhrál. Co to je? To jedeme do Kauflandu nebo co? Já to nevyhraju, jak tak koukám. Pane bože. To se mi snad zdá. No opravdu, že ne? Tak znova. Závod do Kauflandu začíná 3, 2, 1, teď. Vem to někudy, kudy oni nebudou čekat, tak. A jsem první. Ha! Jenže to není můj největší nepřítel. Největší nepřítel jsou zábradlí a schody a zatáčky a podobně. Nesmím to tolik hnát, viď. Jim to tady, to ani nevědou tady ten kopec. Oni jsou za mnou.
Cože jsou někde ztracený. Ale nebudou moc mít šanci obět ani to auto. No i když ta nákupní taška se vyjde všude. Píči, tudy jsem nechtěl. No, už jsou o zatáčku za mnou, tak je to dobrý. Snad teda, jestli to asi někde neobrátím na střechu, jak mám ve zvyku. Radši trošku přibrzdím. Radši trošku uhnu, abych nemusel snímat ty zábradlí, co jsou vprostřed chodníků. Nebo schodišti teda. Někdy. Mám se to trefil. A cíl. Tak, dál, další level na Valte. To asi nevíde. Cože? Za nákupní tašky je málo zkušeností? Ach jo. Tak to ne teda. Jsem se těšil. A ono prdlajs. No, pak mě zajímá ještě tato odlákání policie, ale jak se tam dostat, že jo? Já mám takový dojem, jestli to nebude tudy a pak to nějak takhle oběhnout. Myslím, že jo. Tak já to ještě jednou zkusím. No. Tak já si dám takhle. Sem si dám navigaci. Protože mě to tam rozčule, že ta ikonka tam furt visí a nemůžu si ji vzít. A za to bude třeba hodně expu. Hele. A ty už mě taky štveš. A pojď sem. Pojď sem, stoj. Tohle taky musím dokrást, aby už to splnil a už to tady nejezdilo. Je, Poldové si toho všimli. Musím to vzít někudy jakoby směrem tam, kam se chci dostat potom, abych nemusel jít daleko. Asi pro to není dobrá cesta. Policajty to zastavilo. Ne, skoro. Jo, zmizni. To je parchant, už jsem byl skoro pryč. To prčit. Ale takhle, když ho tady zablokuju, on se tady zblbne. Sakra, on je to slepý. Promiň, Poldo. Ale co kdybych to tady takhle otočil? Oni z toho nevylezou. Já ho zničím. A budu tady v klidu. Ježkovi zraky, ale to bych musel umět s tím zacházet, jo. Ta kamera se tady se mnou pere. Ona jak to se automaticky otáčí dozadu, když couvám. Tak pak s ní nemůžu šašit, dokud nejdu dopředu. Zničil jsem ho. Vypadá, že ne, tak ještě jedno. Já ho zničil. Dobrý, sice vypadá živě, no. Ježiši Kriste. Proč jsem? Já nevěděl, že policajti na to reagují, když někoho zajedu. To bude zase akce. A zajímá mě, co za to, jestli za to dostanu. Zaparkuju mu na hlavě. Tak. A já z něj nesjedu do prčic. Co ta ženská tady čumí? No nemůžeš mi pomoct. Ale jede to, nebo to nejede? Nejde. No, kousek. Ježiši Kriste, to se mi snad zdá tohleto. Ach jo, takhle můžu skončit jenom já. Co když ukradnu ty poldy? Co tady zarvaný do toho asfaltu? Nepůjde, potřebuji k tomu jiný auto. Nebo co když do toho strčím prostě? Jsem silnej. Tak silnej asi nejsem. Jo, prčí, dejte mi nějaký auto a do toho trošku drcnu. Nechci motorku, proboha. A ta motorka mi tady zastaví, když ji nechci. Dobře. Polda jde po mě. Když oni mě ještě zavřou, ne? Pane bože, to je krám, to není motorka, to je skútr. Všechno střílej po mně. Vraťte se do nákladňáku, no, jsi dobrý. Nějak asi. Tak, teď se zbavím Poldu. Dobrý. Když si vemu auto, který mi ujelo.
Tady jede taxík. Vemu si taxík. Doufám, že když ho budu krást, tak po mně nikdo nepůjde. Dobrý. Nikdo po mně nejde. Takže já si jedu k tomu autu, který už mi zmizelo, že jo? A navíc ani nezmizelo. A nebo že oni zmizeli ty policajti. Tak teď už doufám, mu to nebude vadit, že si to beru, když už jsem si to jednou vzal. Ne, nevadí mu to. Vadí mu to! Pane bože! Kam to jedu? Jeď, aspoň jeď, když už jedu. Hele, já půjdu dovnitř. Tam mě nenajdou. Aha. Ale hele, někam to vede. Kufr je tam. Tam bude určitě hodně peněz. Zajeli. Poldu zajel Polda. Ježíš, to je zase akce tohleto. Co se tam zamotali? Tak, teď nic nedělat, žádný blbosti. Poldu snad potkat můžu, teď už mě neznají. Ale nikoho nesmím přejet a podobně. Proč mi zmizelo? Navigace zmizela. To teda nevím, ale nevadí mi to. Tak opatrně, pomalinku, do cíle, za to dostanu 2 litry a půjdu, ne? Ale já jsem tam viděl, hele, s tímhle by šel udělat ten, ta čistá jízda, to jde pomalinku. Takhle pomalu asi žádný normální auto nejede. Tam jsem chtěl jít do toho parkoviště, nebo to nebylo parkoviště, ale do toho podzemního něčeho. Tam byl kufr schovaný zákeřně. V něm bude něco velkýho. Tak, to byla anabáze. Jenom prachy. A proč dvakrát? Proč mi nedají rovnou 20? Zvláštní. Já mám takový neblahý pocit, že tahle mise se asi nedá dokončit. To asi můžu vozit do nekonečna. A rovnou se tady teda podívám, co tady prodávají za auta, když si brousím zuby na ty závody. Třída B, C. Cčko jsem měl zatím dobrý. Třída D, hele. 270 litrů. Takže Cčko si kupovat nebudu. Bčko. Bčko nevím, to bych asi potřeboval. Drifter GT, jo. To si koupím 200 litrů, ojojoj. A ještě jsem si chtěl koupit tamto Dčko. A ještě si koupím Dčko a budu bez peněz. To si tady prohlíží popelnici. Tohle, 270. A jmenuje se to sport, tak to třeba pojede rychle, no. Když bude chtít, když bude nějaký závod, 270 tisíc, dobře, já si to koupím. Počkat, já si to nekoupím. Nic nebude, já si když tak vyberu. Já si radši koupím nějaký úplně hodně rychlý, který bude ještě dražší. Ale když vyhraju s ním ten závod, tak za to dostanu mnohem víc expů, než tady za to. No a rovnou jsem tam, kde jsem chtěl bejt. Tak a podle mě se do toho dostanu na tu laskavost, když půjdu takhle sem. Tamhle nahoře. Je modlení a soška. Tam se ale možná dostanu až s misí, to nevím.
Ale já jsem chtěl jet. Tady už jsem ale byl. Tak to jsem asi nevymyslel. Kudy se tam dostanu. Protože tudy se tam nedostanu. Tak koukám, že mě to asi bude rozčilovat furt dál, protože já se tam nedostanu. Tohle je jenom přes cestu cesta. No, takže... Já to udělám jinak. Já se tam takhle... Čekat. Tady v tom bráku... Já nevím, jestli jsem udělal úplně nejlíp, že jsem sem dal tolik lidí. Tady je to staveniště. Ne! Nevylejzej, doprčit teď, nevylejzej, když je tady Polda. Ty tupče. A druhej. No tak to je po mně. Já jsem zmáčku vylejzání. On pak přijel a já jsem furt nevylez, až potom jsem vylez. Po takový době. No, tak já budu muset teď nějak zdrhat. Je to ženská na celý ulici. Jste jim motáte všichni. Tak, Poldové to nezvládnou, se vyhnout takhle bravurně jako já. Už mě ztrácejí skoro. Vůbec ne. A teď udělám něco, s čím oni nečekali. Já asi taky ne, jak tak koukám. Je jich tam hodně teda. Tak ale oni musí po schodech, že jo? To je podvod. Tak to jsem v tahu. Musím si vzít auto. A jestli to nestihnu, jakože ne. Já si nemůžu ani zavolat, když běhám. Musím to vzít někudy, kudy oni neumějí. Máme kuřecí auto. Ale nejdřív teda udělám tohle. Tak, co mi na to řeknete vy? No, nevíte co? Trochu je to zdrželo. Přejetě. Tak. No asi se na to vykašlu tady, půjdu pryč. Tak, no tak zkusil jsem to, no a teďka tady zase nevidím nic, musím se ztratit policií. No to tady, po uličce, tady se nevyhnou. Oni se vyhli. Tady to vemou po schodech, to se vysekají. Tady neprojedou, protože jsem jim to zablokoval a tady je protisměr, jsem se bojej. Tak, vyšel můj plán? Vyšel. Takhle se na ně musí. No. No takže tady už jsem se díval minule. Tady je právě nějaká ta cestička, to je prostě někde horem, nevím. Možná odsaď se tam budu moc dostat. No. No já si půjdu dát asi další závod. A ten si dám tady. Kamikaze. Cože? Aha, tak to bude určitě na motorce ještě ke všemu. A loděnice. To by mohlo být dobrý. Tak dám si loděnice, ale odvezu se tam taxikem. Tupče, stůj. Já nevezu kuřata. Já vezu nějaký sudy. No ne, tohle je vody jak živá kuřecí auto. Tak, chci odvíct někam sem. Ne. Obchod s automobily. Tak, rovnou se podívám, co tam mají dobrýho. Vykopni mě už. Já musím vystoupit sám, aha. Tady zase nějaký modlení někde. Nikde ho nevidím. Tak. Jo, tady už jsem párkrát byl.
ale pěšky jsem tady ještě nikdy nebyl teda. To je novinka, doufám, že si tady koupím auto, abych mohl odjet. Škovy zraky. Jo, ten bude prodávat drahý auta, už na to vypadá. Třída A. Ano, ano, to je ono. Proč tohle nemůžu? Ano, to nemám. No to je drzost. A to je zrovna to, co bych potřeboval, to nejdražší vypadá. Ale já to vyhraju. No. To bych musel vydělat nějaký prachy. No a jak já poznám, který je rychlejší? Tohle vypadá rychlejc. Ale tohle je dražší. No asi si koupím tohle, jak to taky trošku vypadá. Tím etalonem už jsem jednou jel, to jsem si někde ukradl. A doufám, že budu mít teda šanci, no. Takových peněz, co jsem celý život šetřil. No. Tak, rovnou si to střihnu na start závodu. A tam mi řeknou, že chtějí jezdit nějakým Ačkem, ne? Počkat, tohle je Ačko. Nějakým Dčkem. Dčko nemám, to mi neřeknou, to by se tam ani neobjevilo. Tak. Tak Cčkem, no, to mám. To bych vyhrál a dostal za to málo bodů. Tak jsem nevím, co mi řeknou. Jsem na to zvědavý. A jede to teda jako blázen, je to docela živý. Hele, co to je? Prachy? Já jsem si tady mohl vyzvednout prachy a už bych na to určitě měl, to je 50 litrů, jo? No jo. A taky jsem se mohl podívat na mapu. Na minimapu, jestli to tam bylo znázorněné. Takový kousek tam nemůžu dojít, to musím nastupovat do auta. To jsou motorky. To jsou motorky. O, můj bože. Super, no. Třída B. To bude vejvár, jestli vůbec dojedu. Jestli vůbec nastartuju. Vypadá to, že máme všichni stejný fichtl. No. Mohl bych to vyhrát, jak tak koukám. Tak tady bude otočka. Pustím plyn, ručku trošku. Ano, ručka na motorce. Z toho stánku radši utek, když zjistil, že tady pojedu. Je to tady vylíděný, nikde nikdo. Protože kdyby tady něco bylo, to by nebyly závody, to by byla masová vražda. No, už by mohl být cíl, ne, 89%. Ještě taková zákeřná zatáčka. Dobrý. Dobrý. Do toho dostanu nějaký pakatel, že jo? Docela dost. Bezbrzďák, čo? Na třetím. Špatný šofér. Bože, to jsou jména. 20 litrů. Tak. No, takže ještě jede nějaký závod. Mám další level. To bych mohl dát, ale už příště možná tohle. Blízká smrt, no. Tak to si vyzkouším příště. Blízká smrt mě bude čekat co nejdřív. No a těch závodů vlastně tady zase není úplně tolik hodně. No, čtyři tady v tom městě, tohle možná pátý. Tady tři. No, no taky já už budu mít za chvíli 10. úroveň, jo? Už mám 7. No nic, takže příště. Tak čau.